Simpsonovský gen. Někdo musí ty holce napravit hlavu. A já vím, jak na to. Marge, dej mi svůj adresář, 4 piva a společenský klobouk. Lízo, miláčku, probuď se. Proč mě budíš? Protože tvůj tatínek má pro tebe překvapení. Jsem adoptovaná? Něco lepšího. Lízo, to jsem já, tatínek, tvůj otec. Sehnal jsem všechny Simpsony z nejbližších 3 měst. To, abych ti dokázal, že Simpsonovské geny jsou v pořádku. Tohle je prasý střet. Pověz, čete, co děláš. Řídím krachující konzervárnu krevet. Ale řídíš ji, že? Jo, to jo. Dobře. To je bratranec z druhého kolena. Střílím na letišti ptáky. Ptáci jsou všem protivní, že jo? Ty vypadáš velice úspěšně. Díky. Na večírcích hraju milionáře. Tedy aspoň bych rád. Měl jsi si napřed aspoň trochu proklepnout, tati. A co ty? No, víte, pane, já skáču pod auta a potom žaluju řidiče. Tahám prachy z filmových hvězd. Vězeňský práskač. Hraju na hřeben. Mě bolí nohy. Líza má pravdu. Jsme jen sebranka, budíš k ničemu. Je po všem, rodino, jděte domů. Hele, a co těch $5? Ty dostali tady zmizíte, vyčesej. Okamžik, Homere, nezeptal ses všech. Co ženy? Dobře. Co děláte, doktorko Simpsonová? Doktorka? Správně. Jsem přednostka úrazového oddělení chirurgické kliniky. To znamená, že máte vysokou školu? Ano, pokud chceš být architektkou. Nebo právničkou. Nebo oblastní koordinátorkou 3. největšího distributora palant, postelí a dvojlůžek. Oho, slyšela jsi to, Lízo? Takže všechny ženy z rodu Simpsonů dopadly dobře. Správně, dítě. Defektní simpsonovský gen je pouze na chromozom Y. Postiženi jsou jen muži. Takže nejsem ztracena. Táti, jsem moc šťastná, že jsem tvou dcerou. Děkuji, miláčku. Pamatuj, že slova Simpson a úspěch můžou jít ruku v ruce. Pokud nejsi muž. Tak počkat. To znamená, že já budu stroskotanec? Ano, synu. Příkladný stroskotanec.